Byl to večer, který měl být plný hudby, otlesku a radosti. Lidé se těšili na hlas, který už desítky let patří k nejsilnějším symbolům české hudební scény. Na pódiu ve Šluknově měla stát Lucie Bílá. Žena, která se ve svých 60 letech stále dokáže rozdávat s energií, jakou by jí mohli závidět i mnohem mladší umělci. Jenže tentokrát se místo světel, reflektorů, úsměvů a ovací dostavilo ticho. Ticho plné obav, zklamání a nejistoty. Zpráva o tom, že zpěvačka musela zrušit své vystoupení kvůli zdravotním potížím, zasáhla fanoušky jako studená sprcha uprostřed rozpáleného léta. Nebyla to obyčejná změna programu. Nebyl to jen další koncert, který se přesune na jindy. Pro Lucii Bílou to byl bolestný okamžik, protože právě ona je známá tím, že na jeviště chodí i tehdy, když je unavená, vyčerpaná, nebo když jí život zrovna nešetří. Vždycky říkala, že publikum je pro ní závazek. Tentokrát však musela ustoupit něčemu silnějšímu než vůli, odpovědnosti a profesionalitě. Musela ustoupit vlastnímu tělu. Horko posledních dní bylo nesnesitelné. Dusný vzduch se lepil na kůži, slunce pálilo s neúprosnou silou a i obyčejná chůze se pro mnohé stávala namáhavou. Pro člověka, který se připravuje na koncert, zkouší, soustředí se, komunikuje s týmem a nese na sobě tlak očekávání stovek lidí, může být takové počasí nebezpečnější, než se na první pohled zdá. Lucie Bílá to poznala na vlastní kůži. Během příprav na vystoupení se jí udělalo špatně. Zpočátku to možná vypadalo jako obyčejná slabost, chvilková nevolnost, něco, co se dá překonat trochou vody, odpočinku a silou vůle. Jenže stav se nelepšil. Naopak. Zpěvačka cítila závrať, slabost a vyčerpání, které už nešlo ignorovat. Člověk, který je zvyklý stát před lidmi a rozdávat energii, najednou sám ztrácel půdu pod nohama. A právě v tom je největší krutost podobných okamžiků. Umělec se celý život učí zvládat trému, únavu, tlak i bolest. Učí se usmívat, i když ho něco tíží. Učí se vystoupit na pódium, protože ví, že v hledišti sedí lidé, kteří čekají právě na něj. Ale tělo má své hranice. A když je překročí, nepomůže sláva, zkušenost ani odhodlání. Přijde chvíle, kdy už nejde zpívat. Chvíle, kdy nejdůležitější není koncert, ale zdraví. Lucie Bílá později přiznala, že kvůli krutému horku skončila na kapačkách. Její slova byla stručná, ale silná. Horko ji zasáhla natolik, že musela dostat infuzi. Pro fanoušky to byla bolestivá představa. Ještě před pár hodinami ji čekali na pódiu v záři reflektorů s mikrofonem v ruce. A najednou se před nimi rýsoval úplně jiný obraz. Lucie Bílá v nemocnici, unavená, zesláblá, odkázaná na pomoc lékařů a zdravotníků. Pro mnohé lidi je Lucie Bílá téměř nezlomná. Její kariéra je plná velkých návratů, silných písní, vyprodaných koncertů a momentů, kdy dokázala, že její hlas není jen hudební nástroj, ale také způsob, jak vyprávět o radosti, bolesti, lásce i ztrátách. Právě proto fanoušky tak zasáhlo, když slyšeli, že i ona může náhle padnout. Že i žena, která na pódiu působí tak pevně, může během jediného horkého dne ztratit sílu. Zámecké slavnosti ve Šluknově měly být dalším krásným setkáním. Publikum se těšilo na večer, který by spojil atmosféru historického místa, letní nálady a hlasu, jenž v české hudbě zanechal hlubokou stopu. Místo toho přišla zpráva o přesunu koncertu. Pořadatelé oznámili, že vystoupení se letos neuskuteční. Důvodem byla zdravotní indispozice zpěvačky. Tón oznámení byl citlivý, ale za těmi slovy se skrývalo mnoho emocí. Zklamání fanoušků, starost týmu a především bolest samotné zpěvačky, která musela přijmout rozhodnutí, jež pro ni určitě nebylo snadné. Pro umělce, jako je Lucie Bílá, není zrušený koncert jen prázdné místo v kalendáři. Je to nedokončený příběh.
Je to večer, který měl mít začátek, vrchol a dojemný závěr. Je to setkání s lidmi, kteří si koupili vstupenky, přijeli z různých míst, oblékli se slavnostněji než obvykle a v srdci si nesli očekávání. Každý takový koncert je slib. A když musí být slib odložen, bolí to obě strany. Lucie Bílá však svým fanouškům nezmizela bez vysvětlení. Dala jim zprávu, že bude v pořádku. Tato věta přinesla úlevu. Nebyla dramatická, nebyla dlouhá, ale nesla v sobě to nejdůležitější, že nejhorší obavy se snad nenaplní. Že zpěvačka potřebuje odpočinek, léčbu a čas, ale že se chce vrátit. Že Šluknov nezůstane zapomenutý. Že koncert bude nahrazen příští rok. Přesto zůstává v celém příběhu smutek. Ne proto, že by šlo o konec kariéry nebo konec života. Tak to není. Smutek přichází z něčeho jemnějšího a lidsky hlubšího. Zvědomí, že i největší hvězdy jsou křehké. Že i člověk, který dokáže rozespívat celé sály, může být v jedné chvíli přemožen obyčejným horkem. Že za velkým jménem, za slávou a za potleskem stojí tělo, které se může vyčerpat. Srdce, které může být unavené a duše, která nese odpovědnost vůči lidem. Lucie Bílá dlouhá léta patří k těm osobnostem, které dokázaly být lidem blízko nejen svými písněmi, ale i tím, jak vystupují mimo jeviště. Často působí otevřeně, přímo a vděčně. Právě proto její fanoušci nevidí jen slavnou zpěvačku. Vidí ženu, která s nimi zestárla, která je provázela svými písněmi ve chvílích štěstí i v okamžicích, kdy jim nebylo lehko. Když taková žena skončí v nemocnici, není to pro ně jen zpráva ze světa showbiznisu. Je to osobní dotek strachu. V české hudbě jsou umělci, kteří přicházejí a odcházejí. Někteří zazáří na chvíli, jiní se stanou hlasem jedné generace. Lucie Bílá se však stala ničím víc. Pro mnoho lidí je symbolem síly, píle a oddanosti. A možná právě proto je tak těžké přijmout obraz její slabosti. Ale možná je v tom také důležité připomenutí. Síla neznamená, že člověk nikdy nepadne. Síla někdy znamená i to, že si dokáže přiznat, že dál už nemůže. Že dovolí druhým, aby mu pomohli. Že místo hrdinského výkonu zvolí život, zdraví a návrat v lepší chvíli. Ten den ve Šluknově tak neskončil potleskem. Neskončil děkovačkou ani poslední písní, při níž lidé vstávají ze židlí a tleskají se slzami v očích. Skončil oznámením, které změnilo náladu celého večera. Skončil starostí. Skončil nemocničním vyšetřením, infuzí a tichým přáním, aby se Lucie Bílá co nejrychleji zotavila. A přece v tom tichu zůstalo i něco krásného. Zůstala tam věrnost fanoušků. Zůstaly tam vzkazy podpory, přání brzkého uzdravení a pochopení, že zdraví musí být na prvním místě. Lidé možná odcházeli zklamaní, ale většina z nich dobře věděla, že žádná píseň nestojí za riziko, že koncert se dá nahradit, že vstupenka může platit jindy. Ale zdraví člověka, kterého mají rádi, je nenahraditelné. Pro samotnou zpěvačku to musel být jeden z těch okamžiků, které se těžko přijímají. Ne proto, že by nevěděla, co se má udělat. Rozum jasně říkal, že musí do nemocnice, že musí dostat péči, že nesmí riskovat. Ale srdce umělce často mluví jiným jazykem. Srdce chce jít za lidmi, omluvit se jim osobně, zaspívat alespoň jednu píseň, splnit slib. Jenže právě tehdy se ukazuje, jak těžké je být profesionálem. Někdy profesionalita neznamená vydržet za každou cenu. Někdy znamená zastavit se dřív, než bude pozdě. Celá událost je také připomínkou, jak nebezpečná mohou být extrémní vedra. Lidé je často podceňují.
Říkají si, že stačí voda, stín a chvíle klidu. Jenže organismus může reagovat prudce. Zvlášť, když je člověk vystaven stresu, cestování, přípravám, očekávání a fyzické námaze. Závrať, slabost a kolaps nejsou maličkosti. Jsou varováním, že tělo volá o pomoc. A Lucie Bílá měla štěstí, že kolem sebe měla tým, který situaci nepodcenil a odvezl ji na vyšetření. Je snadné vidět v celebritách jen jejich veřejnou tvář. Dokonalý make-up, připravené šaty, úsměv, jistý hlas, nacvičené gesto. Ale zatím vším je obyčejný člověk. Člověk, který se potí, bojí, unaví, onemocní. Člověk, kterému se může zatočit hlava uprostřed dne, jenž měl být slavnostní. A právě tento obraz Lucie Bílé je možná pro mnohé fanoušky nejdojemnější. Ne obraz hvězdy, která nezaváhá, ale obraz ženy, která musela přijmout pomoc, protože i ona má své hranice. Když se koncert přesune na další rok, může to na papíře vypadat jednoduše. Datum se změní, program se upraví, fanoušci si počkají. Jenže lidsky je to složitější. Každý odložený koncert v sobě nese malou ztrátu. Ztrátu okamžiku, který už se v té původní podobě nikdy nevrátí. Lidé, kteří měli být ten večer spolu, se sejdou jindy. Počasí bude jiné, nálada bude jiná, čas bude jiný. Ale možná právě proto bude návrat Lucie Bílé do Šluknova příští rok ještě silnější. Protože nebude jen běžným koncertem. Bude to návrat po strachu, návrat po slabosti, návrat svědomím, že publikum čekalo. Tento příběh nemá tragický konec v nejtemnějším smyslu slova. Má však tragický konec jednoho večera, jedné naděje a jedné slavnostní chvíle, která se musela změnit v obavu. A v tom je jeho bolest. Lucie Bílá nepadla proto, že by ztratila chuť zpívat. Neodešla od publika proto, že by jí na něm nezáleželo. Právě naopak. Všechno nasvědčuje tomu, že chtěla vystoupit, že se snažila a že až zdravotní stav rozhodl za ní. Fanoušci jí proto dnes neposílají výčitky, ale podporu. Vědí, že žena, která jim tolikrát zpívala o lásce, bolesti a naději, si zaslouží totéž, co sama tolikrát dávala druhým. Lidskost, trpělivost a teplo, které tentokrát nepálí, ale hojí. Potřebuje klid, sílu a čas. Potřebuje vědět, že publikum na ní nezanevřelo, že lidé pochopili, proč se koncert nemohl uskutečnit. A že až se znovu postaví na pódium, nebude stát proti zklamanému davu, ale před lidmi, kteří budou tleskat ještě silněji než předtím. Lucie Bílá si za svou kariéru vybudovala vztah s publikem, který nestojí jen na dokonalém výkonu. Stojí na důvěře. A právě důvěra je to, co teď drží celý příběh pohromadě. Fanoušci věří, že se vrátí. Ona věří, že jim koncert vynahradí. A mezi tím vším zůstává tiché vědomí, že život někdy zastaví i ty nejsilnější z nás, aby jim připomněl, že nejsou stroje. Když se jednou bude vzpomínat na tento nešťastný šluknovský večer, možná už nebude znít jen jako zpráva o zrušeném koncertu. Možná bude znít jako příběh o hranicích lidské síly. O tom, že zdraví je křehké i u lidí, kteří se nám zdají nezlomní. O tom, že potlesk může počkat, když jde o životní energii člověka. A také o tom, že skutečné publikum poznáte právě tehdy, když koncert nezačne. Lucie Bílá tentokrát nezaspívala. Místo písně přišla zpráva z nemocnice. Místo závěrečného tónu přišla kapačka. Místo slavnostního večera přišlo stišení. Ale její příběh tím nekončí, jen se na chvíli zastavil. A možná právě toto zastavení dodá jejímu návratu ještě větší sílu. Protože až se znovu rozsvítí světla, až se znovu ozve první tón a až Lucie Bílá vstoupí před své publikum, nebude to jen další koncert.
Bude to důkaz, že i po pádu se dá znovu vstát. A pro fanoušky ve Šluknově to bude okamžik, na který čekali déle, než původně měli. Možná právě proto bude jejich potlesk hlubší. Možná v něm bude nejen radost, ale i úleva. A možná v něm bude i tiché poděkování za to, že zpěvačka tentokrát poslechla své tělo, přijala pomoc a dala přednost životu před výkonem. Protože i hvězdy někdy potřebují zastavit. I hvězdy někdy potřebují vodu, stín, péči a lidské pochopení. A Lucie Bílá, žena s hlasem, který tolikrát zaplnil sály emocemi, dnes připomněla všem něco velmi prostého. Za každou velkou písní stojí člověk. A člověk, i když je milovaný, slavný a silný, může jednoho dne padnout. Důležité je, aby měl kolem sebe lidi, kteří ho nenechají ležet. A Lucie Bílá je má. Má svůj tým, lékaře, rodinu, přátele a fanoušky, kteří jí dnes přejí jediné, aby se uzdravila, aby nabrala síly a aby se vrátila tam, kam patří. Na pódium, k mikrofonu, ke svým písním, ke svému publiku. Ten večer ve Šluknově skončil bolestně, ale naděje zůstala. A právě naděje je možná ta nejkrásnější píseň, kterou může člověk slyšet i tehdy, když koncert musel být zrušen.